Bleskový kluk. V malém městě jménem Slunečné město bydlel kluk jménem Tomáš. Byl to milý a zvědavý kluk, který měl rád běhání, hřiště a dlouhé procházky domů ze školky. Každý den chodil stejnou cestou. Nejprve prošel kolem malé pekárny, odkud vždy voněl čerstvý chléb, potom kolem velkého stromu na rohu ulice a nakonec kolem hřiště se skluzavkou. Tomáš si tu cestu vždy užíval. Někdy si kopal malý kamínek, jindy pozoroval ptáky na střeše domu a občas se zastavil, aby si prohlédl mravence na chodníku. Tomáš měl jednu věc opravdu rád – běhání. Ve školce si s dětmi často hráli na honěnou. Tomáš běhal, co mu nohy stačily, ale většinou nebyl nejrychlejší. Některé děti ho chytily docela brzy. Tomáš se ale nikdy nezlobil. Vždycky se jen zasmál a běžel znovu. Jedno odpoledne šel Tomáš domů trochu pomaleji než obvykle. Slunce už začínalo zapadat a obloha byla krásně oranžová a růžová. Listy na stromech se ve větru tiše pohupovaly a chodník byl pokrytý malými barevnými lístky. Když Tomáš došel k velkému stromu na rohu ulice, všiml si něčeho zvláštního. Pod stromem ležela krabice. Nebyla tam ráno a Tomáš ji tam nikdy předtím neviděl. Byla modrá a na víku měla namalovaný žlutý blesk. Tomáš se rozhlédl kolem sebe. Ulice byla tichá a nikdo tam nebyl. Pomalu ke krabici přišel a opatrně ji otevřel. Uvnitř ležel pár bot. Byly jasně žluté a na bocích měly malý obrázek blesku. Vypadaly úplně nové a trochu se leskly ve světle zapadajícího slunce. Tomáš si je vzal do ruky. Byly překvapivě lehké, skoro jako by byly z peří. Ty jsou pěkné, řekl tiše sám pro sebe. Sedl si na lavičku pod stromem a zkusil si boty obout. Seděly mu přesně, jako by byly vyrobené přímo pro něj. Tomáš se postavil a udělal pár kroků po chodníku. Boty byly pohodlné. Pak se Tomáš lehce rozběhl. Najednou se stalo něco zvláštního. Vítr mu zafoukal do vlasů a chodník pod nohama začal rychle ubíhat. Tomáš běžel mnohem rychleji než kdy dřív. Stromy kolem něj se míhaly a listí se za ním zvedalo do malého víru. Tomáš rychle zastavil. Srdce mu trochu bušilo a oči měl překvapené. Podíval se na své nové boty, které vypadaly úplně obyčejně. Tomáš udělal ještě pár kroků a pak se znovu rozběhl. A znovu byl strašně rychlý. Běžel kolem stromů, kolem hřiště a během chvilky byl skoro na konci ulice. Tomáš se smál a vítr kolem něj jemně šuměl. Nikdy se necítil tak rychlý. Po chvíli se zastavil před svým domem a trochu popadal dech. Nebyl unavený, spíš jen překvapený. Sedl si na schody a znovu se podíval na své boty. Žluté boty s malým bleskem. Tomáš měl zvláštní pocit, že ty boty nejsou jen obyčejné boty. Možná v sobě mají nějaké kouzlo. Tomáš ještě nevěděl, odkud se vzaly, ani proč je našel právě on. Ale měl pocit, že ty boty mají nějaký důvod. Možná je jednou použije, aby někomu pomohl. A právě v tu chvíli, někde nedaleko ve městě, se začalo dít něco, co bude brzy potřebovat opravdu rychlého hrdinu. Voněly čerstvé rohlíky. Tomáš se pomalu rozběhl po chodníku a hned cítil, jak ho boty nesou dopředu. Vítr mu jemně foukal do vlasů a Tomáš běžel tak rychle, že během chvilky byl až u parku. Zastavil se u fontány a chvíli odpočíval. Najednou uslyšel hlas. Pomoc! Tomáš se otočil. Na cestě stála paní s košíkem a kolem ní pobíhala malá holčička.
Obě vypadaly trochu vystrašeně. Tomáš k nim rychle přišel. Co se stalo? Zeptal se. Paní ukázala směrem k lesíku za parkem. Naše štěňátko uteklo, řekla. Leklo se hlasitého auta a rozběhlo se pryč. Holčička držela v ruce malý obojek a oči měla skoro plné slz. Je maličké, řekla tiše. Tomáš se podíval směrem k lesíku. Stromy tam stály blízko sebe a mezi nimi vedla úzká cestička. Malé štěně se tam mohlo snadno ztratit. Tomáš chvíli přemýšlel, pak se podíval na své boty. Možná je čas být zase rychlý. Já se zkusím podívat, řekl klidně. Tomáš se otočil směrem k lesíku a rozběhl se. Boty se znovu rozzářily rychlostí. Tomáš běžel mezi stromy, přeskakoval malé větvičky a vítr kolem něj jen šuměl. Les byl plný zvuků, listí se hýbalo, ptáci zpívali a někde v dálce zapraskala větev. Tomáš zpomalil. Naslouchal a pak uslyšel slabé zakňučení. Tomáš se rozběhl tím směrem. Za velkým keřem uviděl malé hnědé štěňátko. Sedělo v trávě a vypadalo trochu vystrašeně. Tomáš pomalu přišel blíž, aby ho nevylekal. Štěňátko zavrtělo ocasem, ale pořád zůstávalo na místě. Tomáš si klekl. Ahoj, kamaráde, řekl tiše. Neboj, odnesu tě zpátky, řekl Tomáš. Pak se znovu rozběhl. Tentokrát běžel opatrněji, aby štěňátko nevylekal. I tak byl rychlý jako vítr a cesta z lesíku zpátky do parku trvala jen chvilinku. Když Tomáš doběhl k fontáně, holčička ho hned uviděla. Tam je, vykřikla. Holčička přiběhla a štěňátko si vzala do náruče. Štěně radostně vrtělo ocasem a olizovalo jí ruce. Paní si oddechla. Holčička pevně omývala své štěňátko a bylo vidět, že už se nebojí. Tomáš se pomalu otočil a šel zpátky parkem. Vítr si pohrával s listím a slunce svítilo mezi stromy. Tomáš měl radost, dnes pomohl znovu. Ale když procházel kolem fontány, všiml si něčeho zvláštního. Na druhé straně parku se začal zvedat silný vítr. Tomáš měl pocit, že se něco chystá. A tentokrát to možná nebude tak jednoduché. Vítr byl čím dál silnější. Tomáš cítil, jak mu fouká do vlasů a šustí kolem jeho bundy. Najednou se ozvalo hlasité zaskřípání. U stánku s limonádou se uvolnil velký barevný slunečník. Vítr ho zvedl a začal ho pomalu odnášet přes park. Slunečník se točil ve vzduchu a mířil přímo k dětskému hřišti. Na hřišti si hrálo několik dětí. Tomáš se podíval na své žluté boty a věděl, že musí být rychlý. Rozběhl se. Boty se dotkly chodníku a během okamžiku byl Tomáš rychlý jako blesk. Vítr kolem něj svištěl a tráva se pod jeho kroky lehce ohýbala. Slunečník mezitím letěl níž a níž. Tomáš ještě přidal. V poslední chvíli vyskočil a pevně chytil tyč slunečníku. Vítr s ním ještě chvíli cloumal, ale Tomáš ho držel pevně. Pak rychle doběhl k prázdnému místu a slunečník položil na zem, aby ho vítr už neodnesl. Děti na hřišti si toho ani nevšimly. Vítr ale pořád foukal. Najednou se ozval další hluk. Z lavičky u cesty spadl košík s jablky a jablka se rozkutálela po chodníku i po trávě. Vítr je tlačil dál a dál. Paní, které košík patřil, se snažila jablka chytat, ale vítr byl rychlejší. Tomáš se znovu rozběhl. Běhal sem a tam, sbíral jablka a během chvilky je všechny vrátil zpátky do košíku. Paní jen překvapeně mrkala. Tomáš už byl zase pryč. Postupně vítr začal slábnout, stromy se přestaly tolik hýbat a listí pomalu padalo zpátky na zem. Park se znovu uklidnil. Lidé si začali povídat o tom, jak silný vítr to byl. Tomáš stál u fontány a pozoroval vodu, která se v ní jemně pohupovala. Podíval se na své boty. Dnes běžel opravdu rychle a díky tomu se nikomu nic nestalo.
Tomáš pomalu kráčel domů a slunce už se naklánělo k večeru. Ulice ve slunečném městě byla klidná a z oken domů se začínalo svítit teplé světlo. Tomáš šel kolem pekárny, kolem hřiště a nakonec došel k velkému stromu na rohu ulice. Byl to ten stejný strom, pod kterým našel své zvláštní žluté boty. Na chvíli se zastavil. Vítr jemně šustil v listech a strom se tiše pohupoval. Tomáš se usmál a chtěl jít dál, když si najednou všiml něčeho na lavičce pod stromem. Seděl tam malý chlapec. Chlapec držel v ruce malé autíčko a vypadal smutně. Díval se na chodník a občas si povzdechl. Tomáš k němu pomalu přišel. Ahoj, řekl klidně. Chlapec zvedl hlavu. Ahoj, odpověděl. Tomáš si sedl vedle něj na lavičku. Proč jsi smutný? Zeptal se. Chlapec chvíli mlčel a pak ukázal na silnici. Ztratil jsem svého pejska, řekl. Utekl, když jsem si hrál. Tomáš se rozhlédl kolem. Ulice byla dlouhá a vedla mezi domy až k malé zahradě na konci. Malý pejsek mohl být kdekoliv. Tomáš se na chvíli zamyslel. Pak se podíval na své žluté boty. Věděl, že může běžet velmi rychle, ale věděl také, že malý pejsek může být vystrašený. Kdyby kolem něj někdo proběhl, jako vítr, možná by uteklo ještě dál. Tomáš se proto usmál. Zkusíme ho najít, řekl. Nejdřív šli pomalu po chodníku a rozhlíželi se kolem sebe. Tomáš se díval pod lavičky, za ploty i k malým zahradám. Po chvíli zaslechl tiché štěkání. Zvuk přicházel od malé zahrady na konci ulice. Tomáš si rychle, ale potichu rozběhl. Za keřem u plotu uviděl malého bílého pejska. Seděl v trávě a zvědavě se rozhlížel. Tomáš zpomalil a pomalu si klekl. Ahoj, řekl tiše. Pejsek zavrtěl ocasem. Tomáš ho opatrně vzal do náruče. Pak se rychle rozběhl zpátky k lavičce, kde čekal chlapec. Když ho chlapec uviděl, oči se mu rozzářily. To je on, vykřikl. Tomáš mu pejska podal. Chlapec ho pevně objal a pejsek radostně vrtěl ocasem. Děkuju, řekl chlapec. Tomáš se jen usmál. Slunce už téměř zapadalo a město bylo klidné a tiché. Tomáš pomalu šel domů. Když došel ke dveřím svého domu, ještě jednou se podíval na své boty. Žluté boty s malým bleskem.